nejlepší z muziky. Kávu. Zdenku, dneska to musíš taky platit. Kávu tam máš. No, máš tam kávu. Platit, ty vole. Roku 2004, jak oni stavěli tu první generaci, ty veliké, ty 613 motory.
No, ale když jsem si za to sedl a ty vidle, ty mají dva metráky, jako tak jsem za ně vzal. On si to od nich koupil, oni měli poslední tři, jako nedodělat. Hmm. A dostavil si. Dostavil si, udělal si to podle svého a no. Zrohatce. No, no, no. No a pak jsou ještě ty bombky, jako známé hodně, no. Ty. Jo, to vypadá, jak kdyby tam se dívá na fotku, tak to vypadá, jak kdyby nakreslí. To by bylo prolistované, má to tam prolistované, ty s těma delšíma, to už se mi tak nelíbí. Ale ty krátké výfuky, to je tak krásný design, že kdo musí nepočítat. To je jedna z nejpěknějších. Thank you.
prostě ukazoval. Ale tam se asi nevlezete tam do fuďáku. Tam už je na holky, musíte stát. Tady, kule. Konečná prv. No dobrý, dobrý, já už nelezte. Čertíku! Pojď. Ještě nepatříš do starého železa. Tohle dá. A když se tam jí dopošli do toho starého železa, tak budáš tohle to starý železo, no. Tak díky. Díky, díky. Čert 50. Hezký. Oh, je to vždycky porod, tyvo, tak tolika lidí dá dohromady na jednu blbou fotku. Jsme tam všichni? Pousátí! Pousátí! Hlubatí! Pousátí a pak budou ženský, jo? To už by blesklo asi z ruky. Fousatý! Já jsem taky fousatý, já prý tam musím být taky. No to si pej! No. Není, to se zavostří. Ty máš tu samý, ne? Dobré, můžem? Jo? Tak děvčata, ukažte rovnátka. Každý tomu říká jinak, že?